Lidský mozek. Lidský mozek má asi 1,5 kilo a skládá se z nějakých proteinů, hlavně z lipidů. A až ho uvidíte na pitevně a vezmete si ho do ruky, tak uvidíte, že byste ho mohli snadno rozmáčknout mezi prstama. Přesto je to věc, která napsala Hamleta, natočila Casablanku, Stmívání, a která dokáže být šťastná, která dokáže být překvapená, která dokáže být smutná, která dokáže milovat, která dokáže přemýšlet o galaxiích, které jsou miliony světelných let od nás. A přesto je to možná věc, která nedokáže pochopit sama sebe. A jak uvidíte. Možná. Doufám, že ne. A co dnešní hodině budeme dělat? Já jsem tu dnešní hodinu pojal jako takový úvod do toho studia mozku. Vás totiž čeká podle mě nejsložitější kurz tohohle roku. Těžší než všechny pitevní kurzy, těžší než všechny ústní zkoušení. Já vám zkusím dneska říct, proč si myslím, že ten kurz je tak těžký a jak se připravit na to, abyste ho zvládli. A potom vám, protože jeden z těch důvodů, proč je tak těžký, je to, že je toho tolik a je to spoustu nových věcí a spoustu abstraktních věcí, tak vás tom pokusím trochu zorientovat. Napřed pomocí nějakých příměrů a metafor a potom se budeme posouvat k tomu, že vám zkusím dát takový celkový přehled letem světem mozkem, abyste měli nějaký celkový obrázek předtím, než se pustíme do těch jednotlivých částí mozku a budeme je studovat podrobně. A proč je mozek tak těžký na pochopení? Protože funguje úplně jinak než všechno, o čem jsme se dosud bavili. Když jsme se bavili o srdci, tak to bylo pár typů buněk, které fungovaly všechny uniformně jako stádo a stačilo pochopit ten základní princip a v zásadě to všechno fungovalo mechanicky. Když jsme se bavili o játrech, tak stačilo popsat pár chemických drah, které tam běží. Když se budeme bavit o mozku, tak je to systém, který funguje elektrochemicky. Je to na nás hrozně rychle a hrozně abstraktní. Těžko se to představuje. Druhý důvod, proč je mozek těžký, je, že to neuroanatomie je úplně jiný obor, než jste studovali doteďka. Vy už jste teďko v podstatě na konci kurzu anatomie, máte pocit, že už to tak nějak všechno ovládáte, že už jste pochopili, minimálně jste pochopili, jak se ty věci mají, když na kostech jste pochopili, že všechno má nějaké margo, korpus, na systémech jste pochopili, že je to většinou nějaká trubice, která má sliznici, svalovou vrstvu, adventici nebo serózu, a teď nic z toho neplatí, teď je všechno úplně jinak, je tady úplně nová terminologie. A úplně nový pojmy, který se musíte naučit. A je důležitý to nepodcenit. Je důležitý teďko zabrat a začít hnedko od zítra, možná od dneška. Začít nastudovat si některé základní pojmy, jak se v tom orientovat, v tom mozku. Vy jste na to měli tu předchozí přednášku, kde jste se bavili o nervové tkáni, o tom, jak se vyvíjí. To měl být takový základ pro to další pochopení. Já vám potom pošlu ještě seznam takových pojmů, které budu chtít, které vám doporučím, abyste se naučili. My se na té příští přednášce ještě zopakujeme. Budou to nějaké základní pojmy, jak se v tom mozku orientovat. Něco z toho si připomeneme teďko. Většinu z toho pravděpodobně znáte, ale bude potřeba si to utřídit. Takže je to nový obor a potřeba na to k tomu přistupovat, jakože to je úplně nový obor. Za další, mozek je komplexní systém. A co to znamená? Je to systém, který se skládá z mnoha částí. V mozku máme 86 miliard neuronů a každý funguje jako jedna jednotka. Ale společně vytváří něco úplně jiného. Když začnou fungovat spolu, objeví se úplně nové zákony. Studium komplexních systémů je v podstatě docela nový obor, který je to docela těžká matematika a fyzika. A jak zhruba komplexní systémy fungují a co vlastně můžou přinést nového, tak nám ukáže tohle hejno špačku.
to ti špatci dělají? Co je řídí? Co jim říká, co mají dělat? V komplexních systémech funguje něco, čemu říkáme emergence. A ví někdo, co to je? Slyšel to někdy ten pojem? Emergence. Prosím? Emergence je jev, kdy máte mnoho částí a souhrou těch částí, které spolu interagují na mikroúrovni, tak na makroúrovni vznikne jev nový, který má úplně nová struktura, která má nové vlastnosti, které se nedají předpovědět schování těch částí na mikroúrovni. Každý ten špaček v tom hejnu se řídí třemi zákony. Ty zákony jsou: udržují stále stejnou vzdálenost od sousedního špačka, a leď zhruba stejně rychle jako sousední špaček a snaž se pořád dostat do centra hejna. Žádný jiný zákon tam neplatí. Není tam nikdo jiný, není tam žádný jeden vedoucí špaček, který by to řídil. A každý z nich se snaží o tyhle ty tři věci a společně to vytvoří tohleto. Proč se ty obrazce neustále přeskupují a proč se to tak těžko dá předpovědět, proč my nejsme schopni vypočítat, jak se to hejno bude chovat, je to, že takovýhle systém, komplexní systém, v něm funguje něco, čemu říkáme dynamická nestabilita neboli chaos, a takový systém se chová nedeterministicky. To znamená, my nejsme schopni ho předpovědět. Či už z teorie vyplývá, že i kdybychom, nebo takhle, z teorie vyplývá, že abychom ho dokázali předpovědět, museli bychom na začátku mít kompletní vlastnosti o všem tom, co se děje, což je teoreticky nemožné z fyziky. Takže takovýhle systém se bude chovat chaoticky, nedá se předpovědět. Úplně stejně se chová mozek. Jako celek ty neurony se chovají chaoticky, to znamená, my neumíme předpovědět, co budou dělat, ale co je pro nás důležitější, jsou v něm ty emergentní jevy. Každý neuron se nějak chová, my jsme schopni popsat, jak se chovají synapse, my jsme schopni popsat ty tři zákony špačků v tom mozku, takové zákony fungují i pro neurony, ale na té vyšší úrovni, když ty špačci vytvoří to stádo, které tam takhle se přelévá, tak podobně emergentní jevy vznikají v mozku. Takovým emergentním jevem mozku je třeba vědomí. Vědomí je něco, co nejste schopni předpovědět čistě z pozorování neuronů. Vy nejste schopni říct, jak je zakódované vědomí v jednotlivých synapsích. Je to něco, co se objeví až teprve, když dáte novou strukturu. Podobně emergentní jev funguje v mraveništi, v kolonii mravenců, když dáte dohromady dostatečné množství termitů, tak postaví termitiště. To stavba termitiště je čistě funkcí počtu těch termitů. Když máte termitů málo, tak jsou bezradní a umřou. Když máte termitů nad určité množství, tak spontánně od sebe postaví termitiště bez toho, že by ho někdo řídil. Termití královna není královna, když ji říkáme královna. Termití královna jenom plodí další termity. Žádnou jinou úlohu nemá, nic tam neřídí. To, co tam vzniká, to chování termitů, tak je emergentní, spontánní jev, který vzniká z toho, jak to všechno funguje dohromady. Tohle je těžké na pochopení. A takhle funguje mozek. A to musíme mít na paměti. A podobně fungují i ještě jiné systémy, třeba doprava. V lodní dopravě platí dva zákony. Jezdí vpravo a větší má přednost. To jsou jediné zákony, co tam platí. Přesto jste viděli, že ty lodi tam spontánně vytvoří cestičky a vytvoří tam obrazce. To je to, co je emergence, a to je to, co funguje v mozku. A další jev komplexního systému je to, že vytváří složité struktury, sítě. Mozek se chová jako síť, mozek je síť. A my jsme schopni sítě popisovat zase jinými matematickými přístupy, konkrétně teoriemi grafů. A my jsme schopni zjistit spoustu zajímavých věcí. Já nebudu zacházet do podrobností, protože my nic takového studovat nebudeme tady na medicíně, ale řeknu vám pár zajímavých aplikací, co z toho vychází. Jedna z nich je ta, že se zjistilo, že lidský mozek má uspořádání takzvané sítě malého světa. Co to znamená? Znamená to, že z jakéhokoliv místa v mozku do jakéhokoliv jiného místa v mozku dostanete skrze pár přestupů. Podobně je uspořádaná i letecká doprava, podobně je organizovaný Facebook. Z jakéhokoliv letiště, nejzapadlejší letiště v Mongolsku, se dostanete do nejzapadlejšího letiště v Bolívii na průměrně 4 až 5 přestupů.
všude na světě. 4 až 5 přestupů. A většinou míň, většinou 2 až 3 přestupy. Čím je to dané? Je to dané tím, že existuje několik centrálních přestupních letišť, Atlanta, Heathrow a Dubaj, kam míří všechny ty lety z periferie a z těch letů je několik dlouhých letů na dlouhou vzdálenost. A takhle to vypadá a díky tomu z jakéhokoliv místa na světě se dostanete na 3 přestupy na jakékoliv jiné místo na světě. Takhle funguje lidský mozek, takhle je uspořádán lidský mozek. Je to ten nejefektivnější systém, my se později budeme bavit, proč je to nejefektivnější systém. Ale proč je to důležité? Protože některé nemoci, které zásadní nemoci mozku, tak právě poškozují tady tu strukturu, rozpojují tu strukturu toho malého světa. Malý svět je to proto, protože vypadá, jako by byl malý, protože se odčud všude dostanete za krátkou dobu. Například centrální anestetika působí tak, že tady ten systém rozpojí. Díky tomu najednou už se nedostanete z Bolívie do Mongolska na 3 přestupy, ale nedostanete se jich třeba na 20 nebo 30. Díky tomu všechno hrozně dlouho trvá v tom mozku a výsledkem je je to bezvědomí a to hluboké znecitlivění. Podobně Alzheimerova nemoc je tak zákeřná proto, že napadá ty centrální uzle. Alzheimerova nemoc je jako terorista, který odpálí Heathrow a JFK. A proto to má tak zásadní důsledky. Mimochodem, tady zase vidíme, takhle vypadá ta struktura malého světa v našem mozku, to znamená většina oblastí je hustě propojených uvnitř a existuje jenom pár dlouhých spojů. To jsou mimochodem ty, o kterých se budeme učit. To jsou ty, které my se naučíme a pojmenujeme si je. To jsou tyhle ty dlouhé spoje. O tady těch malých se toho moc učit nebudeme. To je právě to, co studují pomocí té teorie chaosu, teorie grafů a tak dále. Tohle je, jak vypadá mozek, jeho zapojení po požití LSD. Možná to nevypadá, ale počet spojů tady a tady je stejný. Akorát zatímco tady ty spoje jsou uspořádané v těch jednotlivých modulech, tak tady se spojí najednou všechno se vším. A výsledkem jsou ty vizuální a jiné halucinace po LSD. V neposlední řadě nakonec, my toho v tom mozku spoustu nevíme. Když já se vám tady budu snažit vyprávět o mozku, tak já jsem asi ve stejné pozici, jako byste večer měli party, pak ráno byste měli test a po cestě metrem byste se stačili otevřít Memorix a přečíst si pár stránek a pak byste se snažili vysvětlit, jak to celé funguje. A měli byste jenom kusé informace, nebyli byste schopni říct, jak to vlastně celé funguje, co tam vlastně je, byli byste schopni říct pár věcí. Na pár věcí byste asi dali detailní odpověď na ty nejzajímavější otázky, fascinující otázky, jako proč sníme, máme svobodnou vůli, byste odpovědět nedokázali. Odpovědět byste dokázali na ty nejbanálnější otázky, jako jak dlouho trvá, než se vzruch dostane z palce do mozku, kolik neuronů má tahle ta dráha. A takovéhle banální otázky víme, odpověď na ně víme, na ty fascinující nevíme. Upřímná odpověď na mozku je často nevím. To bude pro vás frustrující během studia, protože budete muset rozklíčovat, kdy nevíte, protože jste to nepochopili, anebo kdy nevíte, protože to nikdo neví. Mým úkolem tady bude přesvědčit vás o dvou věcech. A první věc je ta, že i ty banální otázky, i ty banální věci, co víme, zdánlivě banální, jsou ve skutečnosti hrozně fascinující a mají fascinující výsledky. Když jsem mluvil o tom, jak dlouho trvá, než se dostane vzruch z palce do mozku, tak jedna zajímavá aplikace je ta, že kdybyste si vzali diplodoka, dinosaura, a štípli ho do ocasu, tak by mu trvalo 2 sekundy, než by se to dozvěděl. Takže by bylo docela sranda si s ním hrát, že byste ho štípali, vždycky byste ho oběhli a on, než by si vás štípal. To jsou ty fascinující aplikace, o kterých mluvím. Ale potom se vás budu snažit přesvědčit, že i o těch složitých problémech už umíme přemýšlet, máme na ně docela zajímavou odpověď, však uvidíte dneska. Než se do toho pustíme, tak si zkusíme připomenout pár základů. Jak jsem vám sliboval tu terminologii, co se musíte naučit. Tak co jsou pár těch důležitých věcí? Jak my organizujeme nervový systém? Tak napřed my ho dělíme do 2 částí. Jakých? Centrální a periferní. Co to je centrální nervový systém? Mozek a mícha. Periferní je všechno, co není mozek a mícha. A uvnitř nervového systému, ať už centrálního nebo periferního, tak je co? Nebo z čeho je tvořený? Z nervové tkáně, která je tvořená z neuronů a z glií, super. A ty neurony a glie tam nejsou náhodně jen tak rozprostřené, ale jsou uspořádané nějakým specifickým způsobem. Jak jsou uspořádané neurony a glie? Jsou uspořádané tak, že nakupeniny jader, perikárií
a neuropilu. Víme, co to je neuropil? Neuropil je taková nějaká hmota, která je tvořena právě těmi perikáry neuronů, to je to tělo toho neuronu, ne ty výběžky, to tělo, a je to, jsou to ty dendrity, co z toho vycházejí, plus ty jednotlivé synapse, co tam jsou. Takže když máte nějaký neuron, který tady má spoustu dendritů, na nich končí spoustu axonů nějakých jiných neuronů, kolem toho jsou nějaké podpůrné gliové buňky, tak tohle tomu se říká neuropil, co je okolo toho perikária. Takže nakupeniny těchto perikárií tak tvoří v CNS něco, čemu říkáme šedá hmota. Super. Šedá hmota. A v PNS, když se vám někde v PNS přetáte si nějaký nerv a v jeho průběhu se vám někde nakupí perikária neuronu, jak to vypadá? Jako ganglia. Super. A potom svazky těchto výběžků, typicky axonů, tak tvoří v CNS něco, čemu říkáme bílá hmota. A v PNS nervová vlákna, jasně. Ta šedá hmota, to je to, co nás bude zajímat, tak mozku může nabývat různého tvaru. Centrální nervový systém dělíme do dvou částí, řekli jsme si mozek a mícha. Čeho se skládá mozek, jaké má části? Má jednu část, která je filogeneticky stará, je to tohleto, tomu říkáme mozkový kmen. Na mozkovém kmeni tak je připojený mozeček a na mozkový kmen nasadá tohleto celé, čemu říkáme? Jak? To ještě není koncový mozek. Tohle to celé, co nasedá na mozkový kmen, tak je to, čemu říkáme latinsky cerebrum, nebo v užším slova smyslu mozek. Latinsky totiž máme pojem pro celý ten mozek, což je encefalon, to je celý tenhle ten mozek. Česky máme jenom jeden pojem mozek. Je to ten český velký mozek. A ten velký mozek se dělí na mozkový kmen plus mozeček, a na cerebrum. Encefalon se dál ještě dělí na cerebrum. A cerebrum se skládá z tohodle, což je mezimozek. Tohle je mezimozek. A na něm teprve je koncový mozek. Takže ještě jednou, jaké máme části, když to řeknu latinsky. Mozkový kmen, což je latinsky. Jak se řekne kmen? Trunkus mozku, takže trunkus encefalí. Trunkus encefalí se dělí na prodlouženou míchu, což je latinsky medula oblongata, na most, což je latinsky pons, na střední mozek, což je latinsky mezencefalon, na něm je mozeček, což se řekne cerebellum, a pak nasedá ten velký cerebrum, který se skládá z mezimozku, což se řekne latinsky diencefalon, a koncového mozku, což se latinsky řekne telencefalon. Super. Teď se pojďme podívat na to, jak je ta šedá a bílá hmota uspořádaná těch jednotlivých částech mozku. A když si uděláme takhle řez, teď se díváme mimochodem, jaký je tohleto pohled, co jsme tady měli. Sagitální řez, super, sagitální pohled. Když si uděláme tady tenhle řez a podíváme se na ten mozek takhle zepředu, tak dostaneme tenhle ten pohled. Tady vidíme mozkový kmen, tady na něm takhle mozeček, tohleto by byl mezimozek tady v tomto místě a tohle to všechno tak je koncový mozek. A vidíme, že v koncovém mozku šedá hmota má podobu čeho? Jak říkáme tomu, jak vypadá šedá hmota v koncovém mozku? Jasně, kůra, mozková kůra. Takže šedá hmota může mít buď to podobu kůry, latinský cortex, anebo když si uděláme řez třeba tady v té úrovni, abychom tady měli mozeček, tak vidíme, že mozeček má taky na povrchu kůru, stejně jako mozek, chová se úplně stejně. A tady v hloubce je něco, co není na povrchu toho mozku, takže to není kůra. Kůra může být jenom na povrchu. Je tam nějaká šedá hmota, která je v hloubce, a šedé hmotě, která je v hloubce, říkáme
Jádra, super. Když si uděláme řez tady skrze míchu, tak vidíme, že má taky šedou hmotu a bílou hmotu. Šedá hmota je v centru a šedá hmota je něco, co na tomhle tom příčném řezu tvoří něco, čemu říkáme. Rohy, tady to, takže to má tvar rohů. Máme ventrální roh, dorzální roh a postranní roh, laterální roh. A potom tu bílou hmotu a ta tvoří takhle podélně něco, čemu říkáme provazce. Takže šedá hmota, která tvoří sloupce, na řezu těm sloupcům, když ty sloupce nařízneme, tak jim říkáme rohy. A bílá hmota, která tvoří provazce, které se táhnou celou tou míchou. Takhle je organizovaná šedá a bílá hmota v mozku. Čili tady všude sedí ty perikária neuronů a tady všude jsou hlavně axony. Případně obalené nějakými oligodendrogliemi. Když uděláme řez tady skrze mozkový kmen, skrze pons, tak tady vidíme spoustu jader. Třeba tohle to je jedno jádro, kterému se říká nucleus olivaris inferior. To se později budeme učit. Tahle ta jádra, kůra a bílá hmota, co je spojuje, tak v tom mozku tvoří síť, která má uzly a která má hrany, která má spoje. Takhle nějak, dohromady celá ta síť, se říká konektom. Když byste spojili všechny neurony v mozku, všech těch 86 miliard neuronů v mozku a těch krát 100 spojů, co mezi sebou mají, tak dostanete konektom. Je velká snaha ten konektom lidský objevit, odhalit. Zatím jsme popsali konektom jednoho malinkého červíka, Cenora biditis elegans, který má asi, teď nevím, 100 neuronů. Tak 86 miliard neuronů bude docela výzva. My zatím nevíme, jaký ten lidský konektom je. Nicméně skládá se z těch uzlů a z těch spojů. Co my tady budeme dělat, je to, že my si popíšeme ty úplně největší, ty úplně nejzásadnější uzly a ty úplně nejzásadnější spoje, co tam jsou. Ty spoje, co spojují ty jednotlivé uzly, tak my jim říkáme dráhy. A když máte jeden neuron a ten se spojuje s jiným neuronem a posílá mu nějakou informaci, tak my tomu spojení dvou neuronů, kterým běží nějaký typ, určitý typ informace, tomu říkáme dráha. A to bude pro nás to zásadní. A dráha se dá pojmenovat systematicky anebo nesystematicky. Je to jako když máte v anorganické chemii systematické názvosloví a triviální názvosloví. A systematicky se dráha řekne latinsky tractus. A my tu dráhu vždycky pojmenováváme tak, že pojmenujeme výchozí strukturu. Další slovo bude přes pomlčku spojené s jméno struktury, přes kterou se to přepojuje, pokud se to přepojuje, a pak cílovou strukturu, kam to běží. Takže například dráha, která právě u toho diplodoka poběží z toho palce, nebo no, z ocasu diplodoka až do jeho mozku, tak se spojuje přes 4 neurony. A taková dráha, protože začíná v míše, tak se jmenuje tractus spino. Protože se přepojuje v prodloužené míše a prodloužená mícha se jinak synonymem řekne bulbus, tak další slovo je bulbo, protože další místo, kde se to přepojuje, tak je talamus, tak je to talamo. A protože nakonec to vede do kůry, diplodokus neměl kůru, tak u člověka talamo corticalis. Takže tractus, spino, bulbo, talamo, corticalis je dráha, která vám povede to, když vás štípnu do palce a jak vám to doběhne do mozku. Čili tractus, jméno dráhy, výchozí struktura, všechny struktury, přes které se to přepojuje a cílová struktura. Tohle je pro vás strašně užitečné, protože když se naučíte jméno dráhy, tak budete přesně vědět, kudy prochází. Z toho budete schopni si odvodit spoustu věcí. Některé dráhy se nepřepojí přes žádných neuronek, běží z jedné oblasti do druhé. Příkladem takové dráhy je dráha, která běží pomocí které vaše mozková kůra řídí vaše pohyby. A taková dráha se jmenuje tractus corticospinalis, protože je to dráha, pomocí které se dostane informace z kůry do míchy. My si o takovýhle dráhách teď budeme povídat. Tohle je to základní názvosloví. Kromě tohohle toho názvosloví, řada těch drah,
protože občas je nepraktické říkat takhle, tak má nějaké jiné jméno, které je stejně tak často používané jako to systematické názvosloví. Třeba někdy tehleté dráze se říká pyramidová dráha, protože mozku běží přes jednu oblast, která se říká pyramida. A tahleté dráha se zase říká dráha zadních provazců, protože v míše běží přes zadní provaz. Nebo se jí taky říká lemniskální systém a tak dále. Uvidíte, že v mozku spousta věcí má spoustu jmen, což je nevýhoda toho, že jak byl objevován postupně a nevědělo se, co tam ty věci, jakou mají funkci, tak je každý pojmenoval podle toho, jak mu připadaly, že vypadají. Takže někdo to pojmenoval, že to běží v zadních provazcích, někomu přišlo, že to vypadá jako stužka, a stužka se řekne latinsky lemniscus, tak to nazval lemniskální dráha. A vy se s tím musíte vyrovnat, nebo my se s tím musíme teďko vyrovnat. Tyhle ty uzly a spoje, když se někde nahromadí, tak můžou na povrchu toho mozku být nějak makroskopicky viditelné. Takže kromě toho zapojení mozku, které je klíčové, tak mozek má i nějakou makroskopii, která zase tak klíčová není. Je celkem jedno, jestli ten mozek někde má nějaký tuberku, nějaký výběžek, nějaký hrbolek, nějakou brázdičku, to nám vlastně vůbec nic neříká o té funkci. Takže ten vnější morfologie mozku tak je pro nás užitečná jenom proto, abychom se mohli orientovat, kde zhruba jsme. A vy se na to podíváte, vy se to naučíte, jsou to ty jednotlivé hrbolky, jak se na tom mozku orientovat, ale není to zásadní. Co je zásadní v tom mozku, tak je, jak je zapojený ten mozek. Pojďme se teď podívat na ty jednotlivé části mozku a já vám je zkusím nějak představit, nějak seznámit, abyste si k němu mohli vytvořit nějaký vztah, nějakou metaforu, nějak si je zařadit. A já vám to představím, jako byste byli děti v mateřské školce a jako bych vám vyprávěl, že mozek funguje jako jedna velká firma. Já. Začneme v míše a mícha funguje jako série segmentálně uspořádaných prodavaček u přepážek. Každý míšní oddíl, každý míšní segment, tak je jedna prodavačka u jedné přepážky. Co ta prodavačka dělá? Ta prodavačka jednou rukou přijímá objednávky z periferie, to, co jí řeknou zákazníci, že chtějí. To je ten aferentní neuron. Ta prodavačka to nějak vyřídí, pokud je to jednoduchá objednávka, já chci jabko, jasný, tady máte jabko, vydá jabko. A to, co právě provedla, tak tomu říkáme míšní reflex. Čili ty její ruce, co z ní vycházejí, tak jsou míšní nervy, co vychází z míšní nervy, z míchy a pomocí toho ta mícha komunikuje s periferií. A současně ta prodavačka tak má v kapse telefon a tam jí šéfové volají, že něco má dělat jinak. Takže šéfové, když nechtějí, aby vydávala jabka, tak můžou zavolat, prosím tě, ne, dneska jabka došly, dneska vydávej místo jablek pomeranče. A ona začne vydávat pomeranče, poslechne. Každá prodavačka tak má pokladnu a do té pokladny zadává všechny informace o tom, co dělá, aby ty šéfové nahoře věděli o tom, o všem, co dělá. Podle toho ty šéfové můžou řídit. Další úroveň mozku, tak je mozkový kmen. Mozkový kmen je vyšší patro toho obchodu. Ty normální lidi chodí do těch spodních, nebo normální, chodí do těch spodních pater a ty někteří privilegovaní zákazníci tak mají nahoře horní patra, kde mají pohodlnější pohovky a můžou si ty nákupy vyřídit víc v klidu. Zatímco tady z těch spodních pater vycházejí míšní nervy, tak z těch horních pater, čili z mozkového kmene, vycházejí hlavové nervy. Proč jsou hlavové nervy privilegovaní zákazníci? Protože co řídí hlavové nervy? Jsou to řídí pohyby očí, řídí pohyby žvíkacích svalů, řídí pohyby mimických svalů, vedou senzitivitu z obličeje, a řídí prostřednictvím nervus vagus všechny útrobní orgány, přivádějí do mozku sluch, rovnováhu, chuť, takovéhle věci vedou hlavové nervy do mozkového kmene. Hlavové nervy 1 a 2, nervus opticus a olfactorius, tak nejsou vlastně nervy a nevycházejí z mozkového kmene. Uvidíme, že jsou to vlastně výchlipky mozku. Je to mozek, který se dlouze vychlípil a vypadá to jako nerv, ale není to ve skutečnosti nerv. Takže hlavové nervy 1 a 2 sem nepatří, ale v mozkovém kmeni máme hlavové nervy 3 až 12. To jsou ti privilegovaní zákazníci. Kromě toho tady v tom patře tak sedí zakladatelé firmy, ty, co to kdysi založili. To jsou šéfové, kteří kdysi řídili ve filogenezi tu firmu. Dneska už ji neřídí a
od té doby. A nicméně, protože tu firmu mají rádi, tak si zachovávají některé zásadní důležité funkce. Čili v mozkovém kmeni jsou oblasti, které řídí naše základní životní funkce a které si udrží dohled nad kterými velmi důležitými automatickými věcmi, které děláme. Například rovnováha. Rovnováhu řídí šéf v mozkovém kmeni a není tak snadné ho ovlivnit ze zhora. Ty noví šéfové, kteří tu firmu koupili, kteří sedí nahoře mozkové kůře, tak ne tak snadno můžou ovlivnit ty šéfy tady v mozkovém kmeni. A to se týká třeba pohybu očí. Vy si můžete všichni zkusit třeba teďko, že když se budete, zkuste si zafixovat pohled dopředu a zkuste se otáčet a zkuste ten pohled nefixovat na žádnou věc a mít ho pořád rovně před sebou. Zkuste to. Uvidíte, že to nejde. Vidíte, že se vám ty oči vždycky na něčem zastaví. Že jo, že to nejde. Hleda, že byste úplně rozostřili zrak, tak potom jste schopni těma očima otáčet a dívat se furt před sebe. Ale jinak oči se vám automaticky na něčem zafixují. V mozkovém kmeni totiž máte některé neurony, které vám záměrně fixují váš pohled. Tyhle ti šéfové už tu firmu neřídí a nicméně, kdyby se jim něco stalo, tak ta firma jde do háje. A proto jsou pro nás hrozně důležití. Současně tihleti šéfové převádějí všechny informace od těch pokladních, z těch spodních pater, nahoru. Ti noví šéfové, ta velká nadnárodní rada šéfů, tak se nechce bavit, nechce poslouchat, co říkají všechny ty prodavačky u přepážek, takže jim to předžvíkávají ti staří šéfové. Takže všechno jde přes ně a mozkový kmen funguje jako takový převaděč všech informací z míchy a z periferie. Mozkové kmeni je jedna hrozně důležitá struktura a to je člověk, který dělá kafe a nosí ho těm šéfům. Když jim to kafe přinese, tak ti šéfové jsou přivědomí a pracují, když jim ho nepřinese, tak spí. A téhle struktuře se říká ascendentní retikulární aktivační systém. Ascendentní, protože to jde nahoru, retikulární, protože to jde z takové záhadné struktury, které se říká retikulární formace, má tvar sítě. Jinými slovy, když to někdo kdysi popisoval, tak se to nebyl schopen poznat, tak to vyznat, tak to nazval retikulární formace a tím to bylo na dlouho uzavřeno. Dneska už jsme v tom schopni rozlišit jednotlivé struktury. Nicméně ascendentní, retikulární, aktivační, protože aktivuje ty šéfy nahoře, systém, protože je to systém. A nosí kafe nahoru. Když nepřinese, tak ten šéfové nahoře usnou. Na mozkové kmoni tak je přilepený mozeček a mozeček mozeček sám o sobě nic nedělá, mozeček sám o sobě nic nevykonává, nicméně monitoruje všechny lidi kolem, dostává neustále informace o všech ostatních a neustále jim všechno propočítává a hlídá jim, jestli to dělají správně. A pokud to dělají špatně, pokud někde najde chybu, tak se plácne a pošle jim okamžitě zprávu, dělejte to jinak. Mozeček je takový analyzátor, komparátor, neustále vyrovnává a snaží se o ekvilibraci všech těch věcí, všech těch procesů, které ostatní věci dělají. Typicky dobře prozkoumaná je role mozečku v pohybu, ale mozeček upřesňuje, zjemňuje pohyb, vypočítává ho, aby byl přesný, třeba abychom se trefili přesně na špičku nosu. Ale mozeček takhle vypočítává i jiné věci. Když se posuneme dál do mezimozku, diencefala, tak diencefalu jsou dvě důležité struktury, dva důležitý lidé. Sekretářka a údržbář. A sekretářka je talamus, a to je člověk, přes kterého chodí všechny informace pro šéfy. Všechny informace, které musí dojít pro šéfy, pro tu velkou radu, co sedí tam nahoře, tak jdou přes sekretářku. Jediná výjimka tak je čichová informace. Čich je jediný smysl, který nepřechází přes sekretářku. Na všechny věmy, co vnímáme, tak projdou přes talamus a talamus je třídí a určuje, co z toho ty šéfy bude zajímat. Talamus sám nic nedělá, sekretářka nemá pravomoc zavolat nikomu dole, žádné pokladní a říci, co má dělat. Pokud sekretářka něco chce změnit, tak to musí přes ty šéfy. Nicméně plyne z toho, že docela dobře je schopna manipulovat těma šéfama a dělat, co chce. Sekretářka si píše poznámky, má takový důležitý systém, že si zapisuje, co už tomu šéfovi řekla a neotravuje ho znovu s těmi samými věcmi. Vy to všichni znáte, když jste si sedli do lavic, tak poprvé jste cítili, že ta lavice je tvrdá, cítili jste všechno, co na ní bylo a teď už to necítíte. Teď už to zase cítíte, protože už jste se na to zase zaměřili. A teď jste zase sekretářce řekli, aby ty informace pustila nahoru. A za chvíli na to zase zapomenete a vaše sekretářka už je nebude posílat nahoru.
že sekretářka si vede deník, co už poslala, a nahoru posílá jenom to, co je nové, to, co je důležité, nebo to, co jí šéfové řeknou, aby jim poslala. Kromě sekretářky je tam údržbář. Údržbář je hypotalamus. A co dělá hypotalamus? Ten se stará o tu budovu, o tu firmu, aby fungovala tak, jak má. Takže v ní reguluje teplotu, řídí termoregulaci. Reguluje, aby měla dostatek jídla, aby měla dostatek pití, aby tam všechno v ní běželo tak, jak má. Aby v ní nebyly škůdci. Hypotalamus řídí imunitní systém. Všechny tyhle ty věci. Hypotalamus spolupracuje s těmi starými šéfy, protože řídí ty důležité věci, takže je schopen ovlivnit ty staré šéfy, třeba jim říct, otevřete okna, začněte ventilovat víc, začněte víc dýchat. Nebo jim je schopen říct něco jiného. A krom toho, ale údržbář má vlastní nástroje, jak něco ovlivnit, a to jsou různé stava a věci, které je schopen do té budovy lít, a to jsou hormony. Hypotalamus řídí přes hypofýzu výdej spousty hormonů. Když se posuneme výš, tak se dostaneme do koncového mozku. A v koncovém mozku, koncový mozek se skládá ze dvou částí. Jednak z rady šéfů a jednak z rozpočtového oddělení. A rada šéfů je mozková kůra. Každý má na starost nějakou roli v té firmě. Jeden třeba sleduje za toho klíčového zákazníka, který nosí informace zrakové, některý zase chuťové, dává je dohromady. Některý jiný tady ty informace kombinuje a snaží se vymyslet, co ty zákazníci vlastně chtějí a co by se jim dalo nabídnout lepšího. Některý jiný zase dělá to, že vede PR oddělení a komunikuje s tím světem okolo. Takže tu máme zraková centra, máme tu sluchová centra, řečová centra, máme tu plánovací centra a tak dále a tak dále. Je důležité, že to není ředitel. Není to jeden ředitel, ale je to rada ředitelů. A není tam jeden šéf, nikdo to neřídí. Není tam žádný dirigent, co by to orchestroval. To, že my máme pocit, že jsme jednotní a že jsme já, tak je dáno úplně jiným způsobem, o kterém se budeme bavit za několik týdnů. Nicméně je to v podstatě roztříštěná rada šéfů, který každý jedná nezávisle na těch ostatních. Jeden z těch mechanismů, jak sjednocují svoji práci, tak je právě rozpočtové oddělení. Rozpočtové oddělení je to, co sedí pod nimi. Jestliže šéfové jsou mozková kůra, tak rozpočtové oddělení jsou bazální ganglia, které sedí pod nimi. To jsou takové struktury mozku, které vypadají, jsou to v podstatě jádra, i když velmi nesprávně se nazývají bazální ganglia. Nesmyslně, protože nakupeniny šedé hmoty v centrálním nervovém systému nemůžou být ganglia, jsou to jádra, ale říkáme jim bazální ganglia. A tohle je rozpočtové oddělení. A co dělá? Když spousta šéfů chce dělat spousta věcí, protože naraz můžu dělat jenom jednu věc. Můžu buď to psát na tabuli, anebo se podrbat na uchu. Nemůžu tou rukou udělat obě věci naraz. Rozpočtové oddělení určuje, na co dá ty finance, co dovolí, co se bude dělat. Čili dělá něco, čemu říkáme action selection. Vybírá to, co se bude dělat, a způsob, jakým to vybírá, tak to vybírá, ne, že by se jim tak nějak vědělo, nebo by si to jen tak řeklo, ale vybírá to na základě předchozí zkušenosti. Na základě toho, co v minulosti přineslo firmě hodně peněz, co bylo hodně úspěšný, co byl úspěšný projekt. Když tam máme nějakého šéfa, představte si tady toho šéfa, který pořád říká, chci mít sex. Jiný šéf říká, chci jíst. Jiný šéf říká, chci pít. A pak je tady jeden šéf, který říká, pojďme se učit. A bazální ganglia spočítají, který z těch projektů, který z těch šéfů přinesl té firmě nejvíc peněz. Místo peněz spočítají v dopamínu. Která věc uvolnila víc dopamínu, než se očekávalo, tak v té bazální ganglia příště dají větší přednost. Čemu dají přednost? A takhle funguje vlastně motivace a výběr plánů, výběr toho, co budeme dělat. Nejenom, že vyberou to, jestli se budu učit, jestli budu jíst, jestli budu sportovat nebo mít sex. Řada z toho je dána evolučně, zakódována. Ty organismy, které neměly zakódováno, že jejich bazální ganglia rádi dávali peníze na sex, tak tady dneska nejsou. Řada z toho je dána evolučně, ale řada z toho je dána právě tím učením. Tím učením na základě odměny. To je zvláštní typ učení na základě odměny.
Třeba mozeček se taky učí, ten, co všechny monitoruje a všem říká ten MOS, tak, ale mozek se učí na základě chyby. Mozeček se učí tím, že když udělá chybu, tak to příště udělá jinak. Bazální ganglie se učí tak, co mě odmění, to příště budu dělat. Ale jakmile teda vyberou tu činnost, třeba to jídlo nebo ten sex, tak navíc ještě přesně dají rozpočet, jak přesně to budeme dělat. To znamená, nedovolí ten sex mít prostě různě, ale řeknu vám přesně, jak ho dělat. Díky tomu, když chceme něco udělat, třeba když se chceme napít a já chci sáhnout po té láhvi, tak všichni na světě po té láhvi budeme sahat zhruba stejným způsobem. Nikdo z nás po té láhvi nebude sahat takhle. I když je to možný, taky mi to tu láhev dá. Ale všichni po ní sáhneme takhle. Jedno skvělé video, které já tady bohužel nemám sebou. A to je to, že protože díky tomu, jak máme všichni tak strašně stereotypní pohyby, díky těm bazálním ganglím, tak stačí vzít pár bodů. Třeba jeden bod může symbolizovat vaši pánev, jeden může symbolizovat vaše ramena, jeden vaše lokty, jeden vaše zápěstí a tak dál. Vezmete ty důležité klouby a na obrazovku promítnete jenom ty body. A ty body se budou hýbat, je to pár bodů, 6 nebo 7 bodů, které se hýbají. My všichni přesně jsme schopni říct, co ten člověk dělá. Že tancuje makarénu, že tancuje valčík, že jí, že souloží, že dělá jeden na kole, cokoliv jiného. Jenom si je těch jednotlivých 7 bodů. Proč? Protože chování těch bodů v prostoru je tak strašně stereotypní, protože ho máme nastavené tak, aby bylo co nejvíc účelné. A kdyby tam byly body, které by se pro tu lahev natahovaly takhle, tak my je nepoznáme. My to poznáme, protože všichni se pro tu lahev natahujeme takhle. Tak důvod je docela zajímavý a my se o tom budeme bavit, až se budeme bavit o bazálních ganglích. Takže dělají action selection a navíc ještě vyberou přesně motorické vzorce pro to, co máte dělat. A pak je tam jedna fascinující struktura a to jsou manželky. To jsou manželky těch šéfů v té správní radě, to je trochu nekorektní příměr. A co ty manželky dělají? To jsou naše struktury, které se zabývají emocemi, které vytváří emoce. Trošku se to překrývá s něčím, čemu říkáme limbický systém, když my dneska ten systém limbický systém už opouštíme. A jsou to nějaké struktury, které se starají o emoce. Co je pro ně zajímavé a důležité pro ty manželky, že jsou zapojené v okruzích. A nejsou zapojené v takových jednoduchých dráhách, ale ty dráhy jsou spojené do okruhu. Ty manželky, co dělají, je to, že neustále monitorují, co dělají ty jejich manžele, ti šéfové, sledují to, povídají si o tom, dávají si o tom zprávy jedna druhé. A občas se stane to, že když se jim něco nelíbí nebo líbí, tak to, jak si to o tom posílají, vypráví si o tom, tak tam vznikne nějaký drb, ten drb roste, nabývá nový hodnot, zvětšuje se. A vy to všichni znáte, třeba když se naštváváte. Nikdo z vás se nenaštve takhle, že se naštve. Ale vy se naštváváte, ty manželky si volají, píšou si, ten drb žhavěj, roste to, teď už tam přidává úplně nový bizarní rozměry, pořád ten tam cirkuluje, a pak jedna manželka se naštve a zajde za tím šéfem, dupne si a to něco udělá. A to je to, když vybuchnete vzteky. A proto emoce fungují takhle v okruzích, jezdí v okruzích, máme tam speciální okruhy. Já vám prozradím jedno z těch důležitých okruhů. Tak jeden z těch důležitých okruhů se jmenuje Papesův. Pojmenoval ho jeden Američan českého původu, jmenoval se Jan Papež, ale celosvětově se tomu okruh říká Papesův. Stejně tak, jako se purkyněho buňka mozečku říká Purkinje's cells. Papesův okruh, manželky jsou v okruhu. Co je na manželkách zajímavé, je to, že mají intenzivní propojení s údržbářem. Když se jim něco líbí nebo nelíbí, tak jsou schopni zajít za údržbářem a něco s ním vyřešit bez toho, že by to řešili s těmi manželi. Takže mají přístup k těm autonomním funkcím, k těm hormonům a tak dále. A taky mají docela intenzivní spoje, nebo jsou schopni něco vyřešit s těmi starými šéfy, zase bez vědomí manželů. Takže tam mají taky intenzivní spoje na ty základní životní funkce. Manželky jsou ale kromě toho hrozně důležité, protože tím, jak neustále sledují všechno, co se jim líbí a nelíbí, tak vlastně označují, co je pro nás důležité. My tomu říkáme, že dávají jakoby emoční viněty, emoční známky na všechno, co děláme, a díky tomu my jsme schopni si třeba věci pamatovat. Proto tady tyhle struktury, limbický systém, budou naprosto zásadní pro paměť. Protože díky tomu, že označí, co je důležité, tak nám umožní si pamatovat ty důležité věci a správně na ně reagovat. To je přehled, jak vypadá zhruba naše firma našeho mozku. Co budeme v těch následujících týdnech dělat, je to, že si tyhle ty příměry přeložíme do neuroanatomických pojmů, takže místo toho, že manželky spí s údržbářem, si řekneme, že tam vede traktus něco. Jo?
Já vás teďko zkusím zorientovat v těch hlavních funkcích našeho mozku a abyste se v tom úplně nestratili, až budeme probírat míchu, postupně mozkový kmen, mozeček a tak dále, tak si teď uděláme výlet celým tím mozkem a řekneme si v každé té úrovni, co ta úroveň dělá, co tam, jak funguje, jak je zapojena. Jmenujeme si ty nejdůležitější věci, protože my až potom budeme procházet tím mozkem po těch úrovních. Už máte mozkový kmen po tím míchu, tak tudy vedou nějaké dráhy. Tam jsou nějaká centra. A když se budeme mluvit po těch úrovních, tak my se s těmi hlavními dráhami budeme neustále setkávat pořád dokola. Takže já vám teď dám přehled těch hlavních, se kterými se pořád budeme setkávat. Důvod, proč se to probírá nikoli po těch funkčních systémech, ale po těch úrovních, napadlo by vás někoho, proč se to na medicíně učíme po těch úrovních a ne po těch systémech, třeba když na psychologii nebo v neurovědě se ten mozek učí po těch systémech, ne po těch úrovních. Proč se učíme po těch úrovních? Když je někde infekce, tak to ovlivní všechny ty úrovně, které tam procházejí? Jasně, nejenom infekce, ale jakákoliv patologie. Jasně, super. Když je někde nádor, když máte někde poranění a tak dál, tak je pro nás důležité vědět, jaké je to úrovni. Ne až tak ten systém. Nemáme tolik nemocí, které by ovlivňovaly systémy, spíš máme nemocí, které ovlivňují nějakou úroveň. Proto my se to učíme po těch úrovních, aby nám to pomohlo hlavně neurologii s topickou diagnostikou, to znamená s diagnostikou úrovně, kde je postižení. Neurolog je schopen vás vyšetřit a velmi přesně říct, kde máte postižení. Většinou už pak není schopen s tím nic moc udělat, ale úplně přesně vám řekne, co vám je. My se podíváme na dvě hlavní věci, které dělá mozek. To sice na řízení pohybu a na zpracování informací. Teď pojďme začít řízením pohybu.
není o svalech. Tohle není část, je to o svalech. Je to část o mechanice. Je to třeba o tom, že když uděláte parakotol, tak můžete skočit z mnohem větší výšky, než je tady, z výšek, které jsou třeba gymnastice zakázané. A tak teďko můžete skočit. O tom je parkour. Ale z mnohem větší části je to o mozku. Je to o tom, že musíte aktivovat ve správný čas ty správné motorické plány. Musíte, když někam skočíte a něčeho se chytíte, tak ještě předtím, než se toho dotnete, tak musíte mít zapojené ty správné svaly. My tomu říkáme recruitment těch motorických jednotek, nábor. My musíme aktivovat ještě předtím, než se chytíme. Kdybychom se je aktivovali až potom chycení, tak prostě všichni spadneme. Jako já, když jsem skákal někam na fontánu a pak jsem spadnul do té fontány, protože jsem se samozřejmě nechytil. Když se snažíte něco přeskočit, musíte mít vymyšlené ty plány, musíte okamžitě reagovat na všechen šum, co se stane, protože na poryby větru, to jsou nepatrné věci, nebo na to, že trošku jinak se změní podložka pod vámi. Musíte neustále všechno vyladěvat a přesně řídit. Musíte mít zapojený mozeček. Musíte mít velmi chytrý ty bazální ganglia, který mají připravený ten správný plán. Musíte mít chytrý ty šéfy, který vymyslí ty plány. Musí vám dobře běhat všechny ty dráhy, abyste mohli správně zapojit ve správný čas všechny motorické jednotky, které potřebujete. Je to o řízení pohybu. Co teda všechno řídí pohyb. Pojďme se podívat na jednotlivé struktury v tom mozku. A říct si, jaké části v nich řídí pohyb a jak to dělají. Něco už známe. Co známe? Jaké struktury znáte v nervovém systému, které řídí pohyb? Když chcete řídit pohyb, tak musíte vždycky se dostat ke svalu. Nahlas? Super, tak motorická kůra. Pojďme začít od někteří z těch šéfů, co jsou v té kůře, tak řídí pohyb. My si to rozdělíme zhruba na tři typy těch šéfů, které tam ten pohyb řídí. Jednomu říkáme primární motorická kůra. To je kůra, která je uložená tady. Takhle si díváme na mozek ze strany. My si ty části toho mozku rozdělujeme do nějakých oblastí, podle toho, jakou mají funkci, jakou mají vnitřní architektoniku. O tom se všem budeme bavit později. My ty oblasti nějak číslujeme. A jedna z těch důležitých tak je oblast číslo 4, a takzvaná area 4, Brodmanova area 4, která je tady takhle uprostřed mozku, v gyrus precentralis, všechno si řekneme později, a ta se jmenuje primární motorická kůra. Co dělá? Tak je to, že z ní vedou neurony skrz celý ten mozek, až k těm neuronům, které řídí ty svaly. Čili když chcete pohnout nějakým svalem, tak se k němu musíte dostat přes nějaký motoneuron. Ten motoneuron, který k němu vede, tak může vycházet buď to z míchy, anebo odkud ještě může vycházet? Odkud? Jasně, z mozkového kmene, to bude motoneuron pro jaké svaly? Prosím? Ty, co jsou ovládané hlavovými nervy, že jo? Takže třeba? Prosím? Mimické svaly. Super, tak. Takže třeba k mimickým svalům. Takže máte motoneurony buď to v mozkovém kmeni, to jsou ty motoneurony, co běží skrze hlavové nervy, anebo motoneurony v míše, to jsou ty, co běží skrze míšní nervy. A když nějaká struktura v mozku chce tady tyhle ty ovlivnit, tak se to děje vždycky tak, že ty neurony z těch vyšších úrovní tak konvergují na těchto těch takzvaných periferních motoneuronech. Těmhle těm motoneuronům říkáme periferní. Nebo klinicky se jim taky říká dolní. Dolní periferní motoneuron. To je ten neuron, co vede k tomu svalu. A když nějaká struktura ho chce ovlivnit, tak musí
musí vést k němu a musí ho ovlivňovat. Proto všem těm horním říkáme taky klinicky horní motoneuron. Nebo taky centrální. Jedna z těch struktur, která teda ovlivňuje ty svaly, ty periferní svaly, tak je mozková kůra. Primární mozková kůra. A z primární mozkové kůry vedou svazky neuronů do míchy a do mozkového kmene. My těm dráhám, které tam vedou, říkáme, bychom mohli vymyslet. Dráze, která vede z mozkové kůry do míchy, tak se bude jmenovat. Dráha se řekne. Všichni pojďte se mnou. Traktus. Kůra se řekne kortex a mícha se řekne jasně, medula spinalis. Čili to bude celkově traktus corticospinalis. Čili tohle to bude traktus corticospinalis. A pro nás bude naprosto zásadní, protože je to způsob, jaký může kůra převádět naše řídit naše volní pohyby, čili pohyby, pro které se rozhodnu. Já když tady začnu tancovat, já když tady teďko mluvím, cokoliv, co udělám, o čem se volně rozhodnu, tak to ta kůra k těm motoneuronům dostane přes tady ten tractus corticospinalis. Pokud to vede k těm jádrům hlavových nervů, tak se tomu říká tractus corticonuclearis. Protože ty jádra hlavových nervů, čili jsou ty oblasti, kde sedí tyhle ty perikária těch motoneuronů, tak jsou nukleí, tak se tomu říká tractus corticonuclearis. Čili to jsou ty dráhy, jakými kůra převádí volně řízené pohyby. Čili to, o čem já se rozhodu, to, co si řídím vůlí. Ta primární motorická kůra, to je jako když hodně zjednodušeně si představte někoho, kdo řídí loutku. Ten sval je ta loutka dole a vy tady řídíte loutku a takhle vám vedou drátky k tomu. Ty drátky je ten tractus corticospinalis, ten, kdo takhle pohybuje těmi drátkami, tak je ta primární motorická kůra. Něco ty primární motorické kůry musí říkat, jak má pohybovat těma drátkama, čili něco musí dávat dohromady plán těch pohybů. Některé pohyby jsou jednoduché, jako třeba udělej flex v loketním kloubu. Některé jsou složitější, jako třeba udělej flexy a udělej ji proto, protože se chceš podrbat. Už je složitější pohyb a musíte dát dohromady jeho plán. Ten plán se formuje v jiné oblasti, v oblasti, která je před touhletou primární motorickou kůrou, je to tahle ta šestka osmička. Těm kůrám se říká sekundární. Pak je tam ještě kůra, která musí vymyslet vůbec to, co chcete dělat. To znamená ta kůra, co mi musí říct, poškrábej se, chceš se poškrábat. A tyhle kůry říkáme asociační. My vždycky nejlépe pochopíme funkci toho na výpadku. Co se stane, když vám vypadne tady ten periferní motoneuron? Prosím? Nahlas? Někdo? Jasně, já se nejsem schopen vůbec pohnout, super. Takže obrna. To, čemu říkáme obrna. Nastane obrna toho svalu. Já ty poruchy budu psát někam sem. A když nastane obrna toho periferního neuronu, tak my ty obrně říkáme taky periferní obrna. A má nějaké speciální důsledky, ta periferní obrna. Napadlo by vás, nebo možná už jste o tom někdy slyšeli, jak vypadá ta periferní obrna, jak se bude lišit od té centrální, od té, když poruším tady tenhle ten motoneuron? Prosím? Jo, to je super, tomu za chvilku. Napadlo vás, čím se bude lišit, když porušíme tenhle ten motoneuron a když porušíme tenhle ten motoneuron? Super, reflexy nebudou fungovat, když poruším tenhle ten. Jo? Super, ta pokladní u přepážky, když jí zablokuju tu jednu ruku, tak není schopná vyřídit ani ty jednoduché objednávky. Když je porušený jenom tohleto, tak ta pokladní u přepážky ty jednoduché objednávky je schopná vyřídit. Není schopná jenom dělat ty složitější pohyby, které jsou řízeny ze zhora. Pro ilustraci toho, že ty jednoduché objednávky nejsou až tak jednoduché, nejsou to jenom ty jednoduché míšní reflexy. Ta mícha dělá i něco, čemu říkáme takzvaný centrální generátor vzorců. Ten pojem, centrální generátor vzorců. To jsou některé speciální věci, které ta mícha umí dělat. Dobře se to ilustruje na kočce, jenom na začátku 20. století, když takové pokusy ještě byly normální, tak jeden výzkumník přeříznul kočce míchu, tady někde hřbetní míchu, ty oblasti, tím pádem úplně oddělili jí mozek od její míchy.
Co pak udělal, že tu kočku zavěsil na provázky a postavil ji na běhací pás, na treadmill. A co ta kočka udělala, si myslíte? Co myslíte, že udělala? Máte kočku, která je vlastně ochodnutá, protože ji přeříznete míchu a postavíte ji na běhací pás a ten pustíte. Kočka začala chodit. Když se ten pás pustil větší rychlostí, tak začala běhat. Když se pustil hodně rychle, tak začala skákat. A proč? Protože se zjistilo, že tyhle ty pohyby jsou generované ze spora, jsou generované z míchy. Tam jsou ty některé centrální vzorce, tak jsou generované už na úrovni míchy a nejsou řízeny ze zhora. Jako třeba chůze. Nebo nějaké jiné stereotypní pohyby. Periferní obrna, tak její základní charakteristika bude, když bude periferní, že vyhasnou reflexy. My tomu říkáme takzvaná areflexie. Tak se stanou ještě další věci, jako třeba vy už asi víte, že sval potřebuje nerv ještě k něčemu, kromě toho, aby se mohl hýbat. Jasně, k tomu, aby vůbec si udržoval svoji trofiku. Sval, který není inervovaný, tak začne atrofovat. Takže ta periferní obrna se taky projeví atrofovanými svaly. A současně sval, který není inervovaný, tak se stane to, že v něm občas v těch svalových vláknech začnou vznikat spontánní záškuby. Takže v těch svalech při periferní obrně tak budou vznikat takzvané fascikulace nebo fibrilace, to je to, že ten sval se sám o sobě stahuje. Bez toho, že by to bylo řízeno nervově. Oproti tomu ta centrální obrna, tak jak to bude s těmi reflexy? Reflexy budou, ale nejenom, že budou, oni budou snáz výbavné, oni budou větší. Proč? Není to kompenzace, je to spíš o něčem jiném. Je to o tom, že v klidu máme totiž hrozně hodný ty prodavačky u těch přepážek a hrozně rádi dělají všechny možné objednávky, pořád. Kdykoliv by kdokoliv přišel zákazník, tak hnedka mu to jabko dají, klidně zadarmo. A to nechceme jako firma, takže my neustále v klidu je trošku tlumíme těm prodavačkám. Furt jim říkáme, nedělej to, pořád do zblbnutí. A když tady tohleto tlumení ze zhora vypadne, tak ty prodavačky to začnou dělat. Takže najednou začnou dělat věci, které by normálně dělat neměly, to znamená, máme takzvanou hyperreflexi. Kromě toho se objeví pohyby, které v klidu, které normálně nejsou přítomné. Některé patologické pohyby, které normálně nejsou. A jedním z nich je třeba babinského reflex. To je reflex, který mají malé děti, které ještě nemají myelinizované tady ty dráhy, takže ta mícha se chová sama. Vypadá to tak, že když vezmete malé dítě, a když vezmete vás, kdybych vzal chodidlo někoho z vás, takhle vás tady drápnou nějakou tuškou, tak vy na to zareagujete tak, že se odtáhnete. Takhle se uděláte flexi a zkusíte se odtáhnout. Jak na to zareaguje dítě, malé dítě třeba 3měsíční, tak udělá přesně opačně, naopak vytlačí tu nožičku proti vám. To udělá člověk, který bude mít poškozenou míchu taky. Nebo člověk, který bude mít těžkou demenci. A tomu se říká i takzvané zánikové jevy, protože jsou to jevy, které vznikají při zániku těch horních oblastí a vznikají tím, že se odbrždí ty reflexy, které jsou tam v té míše normálně fyziologicky potlačené. Příkladem je ten babinského reflex. Na podráždění dítě fyziologicky a nemocný člověk patologicky tu nožku nestáhne a neotáhne, ale místo toho ji vytlačí proti vám a roztáhne to chodidlo, jako by chtěl víc poškrábat. Prosím, nahlas. Tohle není vlastně účelný u nich, je to zakódovaný evolučně filogeneticky beze smyslu u nás, u člověka. Ale je tam spoustu takových reflexů, které mají u těch dětí význam, ale evolučně zakódovaný. Líp se to třeba chápe na jednom reflexu, to, když vezmete dítě, takhle ho chytnete na podložce a trošku ho pustíte dolů, ono jakoby spadne, tak co ono udělá? Udělá tohle. Víte proč? To je ještě z opic, jakoby se snaží chytit se nějakých větví. Jo? A to říkáme Batman. Pustíte ho a to dítě takhle dostáhne a pak to zase stáhne zpátky. Tak to jsou tyhle ty reflexy, které vy neuděláte. Já když vás teď pustím, tak vy neuděláte tohleto. Mě spíš praštíte pak třeba nebo něco takového. Takže se objeví nějaké zánikové jevy, bude hyperreflexie. A ještě ke všemu, ten sval se stáhne jakoby víc, že tady se odbrždí nějaké věci, tak bude hypertonus, ale to zatím předbíhám. Jak bude vypadat výpadek té primární motorické kůry?
Jak bude vypadat, pokud já přeruším tu primární motorickou kůru? To jsou ty drátky toho, ne, to jsou ten člověk, co bodí za ty loutky. Tak prostě ztratíme volu na hýbaně. Nebude vola na hýbaně. Jasně, nebudu moc udělat volně řízené pohyby. Ty pohyby, ke kterým se rozhodnu. Ale přesto já budu moc dělat pohyby, které nejsou volní. To znamená, za určitých okolností já bych třeba byl schopen nějak základně udržovat rovnováhu, protože rovnováha je řízená z nižších úrovní. Ale volní pohyby, když mi řeknete, podrbej se, tak já se nepodrbu. Uvidíme, že některé jiné pohyby tam zachované jsou zápětí. Takže takhle bude vypadat. Většinou tam nebude úplná obrna a bude tam něco, čemu říkáme slabost, latinsky paréza. A bude mít takový charakteristický tvar, který je důležitý pro tu centrální motorickou kůru. A to sice takovou, že tohle je řez, jakoby když se podíváme takhle zepředu, frontální řez na tu kůru, takhle vidíme ten obal té kůry. A tam jsou jednotlivé neurony, které odpovídají jednotlivým částem těla, jakoby těm jednotlivým svalům. My tomu říkáme, že to je takzvaně somatotopicky uspořádané. Soma jako tělo, topicky jako místo, že to je somatotopicky uspořádané, čili jednotlivé neurony odpovídají jednotlivým částem těla a jsou nějak takhle uspořádané. A ještě ke všemu si všimněte, že to je neproporčně uspořádané. Vidíte, že třeba obličejové svaly nebo svaly ruky mají mnohem větší oblast než třeba svaly nohy. My když bychom zkonstruovali člověka takových proporcí, jaké množství neuronů je mu přiřazeno v míše, tak dostaneme něco, čemu říkáme homunculus. A ten motorický homunculus vypadá nějak takhle. Vidíte, že má obrovské ruce, protože máme spoustu neuronů, které se zabývá tím, co děláme rukama. Má obrovské rty, obrovský jazyk, docela malé nohy, malá záda. Neměl by mít penis. Nevím, proč má penis. Nějaká chyba tady v tom obrázku. Z toho vyplývá, že stejně velké poškození v různých oblastech způsobí různě velký klinický následek. Třeba taková dekulička tady může způsobit jenom to, že vám tady spadne koutek. Stejně velké krvácení tady může způsobit třeba to, že ztratíte pohyb na celé dolní končetině. Takže nastane nám slabost a bude různě vyjádřená v těle podle toho, jaká část té kůry se poškodí. Když vám vypadne sekundární motorická kůra, jak bude vypadat váš deficit? Bude to probrání koordinace těch pohybů? Super. Budeme schopni ty pohyby v zásadě provést, ale nikoli pohyby, které jsou plánované, které jsou účelné, které jsou nějak seřazené. My tomu říkáme, že nastane takzvaná apraxie. A jako výpadek, praxis jako ztráta pohybu, pro které potřebujete praxi. Ztráta pohybu, které si musíte nacvičit. Takový pacient, když mu řeknete, aby se oblíknul, což je docela jednoduchá věc, oblíknout se do kabátu, tak to nezvládne, protože oblíknout se do kabátu znamená tak akorát pokrčit tu ruku, tak akorát ji tam zmáčnout, u toho trošku natočit záda a tak dále. Potřebujete skoordinovat více svalů dohromady a to nezvládnete, takže nastane apraxie. Máme apraxii oblékání, máme apraxii kreslení, třeba kdybyste tomu pacientovi řekli, ať nakreslí domeček, tak ho prostě nenakreslí, neví jak na to, bude kreslit nějaké čárečky. Tak nějak jako tuší, jak by ten domeček měl vypadat, ale nakreslí třeba něco takovéhohle. Rozhodně ne domeček. Je apraxie. A když vám vypadne asociační kůra, tak vy ani nebudete vědět, k čemu ty pohyby jsou, co ty pohyby jsou. Třeba, já vám dám příklad, když bych vám dal klíč a chtěl bych po vás, abyste ho strčil do zámku. Pokud byste měli poškozenou primární motorickou kůru, tak nepohnete tou ruku. Pokud byste měli poškozenou sekundární motorickou kůru, tak se nedokážete strefit. Budete mířit různě. A pokud byste měli asociační kůru, tak nebudete vědět, co s tím klíčem. Nebudete chápat, co znamená strčit klíč do zámku. Nebudete si umět představit ten pohyb, ani ho nějak začít plánovat. Prostě koncept strčit klíč do zámku pro vás nebude existovat. Tomu říkáme takzvaná ideační apraxie. Čili kůra řídí volní pohyby. Co dělají bazální ganglia? Z toho, co jsme si řekli před chvílí. S pohybem. Vzpomínáte? Super. Snaží se vybrat nějaký motorický vzorec, jo? Takže dělají tu takzvanou action selection. Důležité je to, že z těch bazálních ganglí nevedou žádné spoje
k těm periferním motoneuronům. Ty bazální ganglia jenom propočítávají něco. Asociační kura řekne, já bych chtěla strčit klíč do zámku. Bazální ganglia řeknou, fajn, strč klíč do zámku, teďko nemám nic lepšího na práci, tak strč klíč do zámku, v pohodě. A pak řeknou, předají to sekundární motorický kůře a ve spolupráci s ní vyberou ten nejvhodnější způsob, jak strčit klíč do zámku. Na základě toho, co v minulosti byl efektivní způsob, jak strčit klíč do zámku, tak znovu ho strčí takovýmhle způsobem. Čili dělají ten výběr motorických vzorců a fungují v okruzích. Čili bazální ganglia z nich nepovedou žádné složité dráhy, ale vedou tam složité okruhy. Okruhy s kůrou, ve spojitosti s kůrou. Docela důležitá věc je ta, že cokoliv, co z bazální ganglií povede do kůry, tak nemůže jít přímo, protože jestli se vzpomínáte, tak do kůry nejde nikde nic přímo, kromě čichu. Vždycky to půjde přes talamus. Čili vždycky po cestě tady bude sekretářka a všechny okruhy bazální ganglií budou kůra, bazální ganglia, talamus, jiná část kůry. Takhle budou fungovat bazální ganglia v okruzích. Jak bude vypadat výpadek bazální ganglí? Super. Jsou dvě možnosti. Jo? Podle toho, jakým způsobem ty bazální ganglia se poškodí. Když budou jenom fungovat špatně, tak přesně, budeme dělat neúčelné pohyby. Nastává něco, čemu se říká chorea. Znáte to. Člověku řeknete, aby stál. Znáte Huntingtonovu choreu. Existují jiné typy chorej. Člověku řeknete, aby stál rovně, ale místo toho začne dělat tohle. Začne se kroutit. Nechce to dělat, chce stát rovně, ale nemůže, protože jeho bazální ganglia prostě, kdykoliv si nějaká kůra usmyslí, že by se chtěla pohnout, tak jí to prostě dovolí, protože nefunguje tam ten filtr. Takže neustále dovolí všechny pohyby a spouští se tohleto, čemu se říká chorea. Důležité je to, zajímavé je to, nebo příznačné je to, že tyhle ty pohyby ustanou ve spánku. Proč? Protože ta usne ta kůra. Super. Ta kůra si nevymýšlí žádný pohyby. Kůra nemá ve spánku kafe z arasu. Kůra spí, nevymýšlí si žádný pohyby a proto bazální ganglia nemusí žádný propouštět. Takže člověk, který má Huntingtonovu chorou, tak ve spánku je v klidu. A pak je druhá možnost, a to sice ta, že ta bazální ganglia, i když ta kůra chce nějaký pohyb udělat a ten pohyb je účelný a důležitý, tak ho prostě nedovolí. A nejčastějším důvodem bývá to, že má právě málo toho dopamínu. Ten dopamin je to, v čem ona počítala, jestli ten projekt se vyplatí nebo nevyplatí, vzpomínáte. To jsou ty peníze, ve kterém dělá ty rozpočty, to je dopamin. A když má málo dopaminu, tak prostě všechno se jí zdá, že za to nestojí. I sebelepší projekt, i sex, najednou za to prostě nestojí. Nebudeme dělat sex, protože je to málo dopaminu. Proč bychom to dělali, když se za to tak strašně málo platí? Takže kůro, ne, díky, nechci. A teprve tehdy, když ta kůra hodně se snaží, hodně dlouho přemlouvá, tak teprve tehdy ten pohyb se udělá. Takhle vypadá jaká nemoc? Parkinsonova nemoc. Vypadá tak, že člověk je strnulý, nemůže se pohnout a když mu řeknete, aby se rozešel, tak strašně pomalu to trvá, než se přemluví ty bazální ganglia, pak se rozejde, ale jde hrozně pomalu. Pomalými malými krůčky, nemá souhyby rukou, protože to jsou další pohyby navíc, takže jde strnule, nemá mimiku. Když mu řeknete, aby psal na tabuli, tak bude psát malým písmem. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Další důsledky to má. Jsou dvě možnosti při poruše bazální ganglí. Buď to se hýbete moc, neúčelně, a tehdy, když nechcete, anebo se nehýbete ani tehdy, když chcete. Báro? Když si říkáte Parkinsona, tak tam jsou jakoby obě ty poruchy, i ty neúčelní poruchy, oni na ten čas, a i to, že jim to dlouho trvá, protože ten poruchy. Jo. Tam je těch poruch ještě víc a ten jejich mechanismus je ještě trošku složitější, tak se o tom ještě budeme bavit později, protože oni toho dělají ještě trošku víc. Ale ta základní porucha, to je ta hypokineze, tak ta funguje takhle. Ten třes funguje zase trošku jiným způsobem. Mozeček. Co bude dělat v pohybu mozeček? Už jsme si říkali, mozeček, MOS, který všechno monitoruje, vypočítává. Prosím? A jakým způsobem? Co s nima dělá? Jasně, vylaďuje, koordinuje, tak, aby byli přesní. A vylaďuje všem oblastem kůry, vylaďuje jejich pohyby tak, aby byli přesní, aby byli účelní. A aby byli hladký, plynulý. Tady je zajímavá věc, že mozeček má jakoby tři filogenetické části pro tři zvířátka. Máme napřed mozeček ryb, pak máme mozeček nějakých plazů, pak máme mozeček savců. Přijete si, že tohle je veverka, jo? A
A ta veverka si drží oříšek. Co potřebuje koordinovat ryba? Co potřebuje koordinovat ryba? Mozeček potřebuje, když potřebuje něco koordinovat. Co potřebuje koordinovat ryba? Prostor. Pohybuje se v 3D prostoru, takže musí To je zajímavé, že nepotřebuje, protože ten pohyb té ryby je strašně jednoduchý. Pohyb ryby je hrozně podobný třeba peristaltice střev. Máte segmentálně uspořádanou svalovinu ryby a ta se hýbe a ty segmenty se aktivují posléze pospolu. Takže to, že ryba plave, tak na to nepotřebuje nějaký složitý výpočet, to je prostě daný tím, že se stahuje takhle, že se vlní, tak je daný prostě tím, že se postupně aktivuje ta její svalovina. A ten pohyb prostoru taky zase daný nějak jinak, k tomu nepotřebuje koordinaci. Ryba potřebuje koordinaci ke dvou věcem. Prosím? Když se chce otočit. Jo, super. Když potřebuje koordinovat levou a pravou stranu. Když potřebuje nějakým způsobem koordinovat levou a pravou stranu, typicky tehdy, když potřebujete koordinovat levou a pravou stranu, chcete stát. Kdybych zatěl moc svaly na pravý straně, tak spadnu na levou stranu. Když zatnu svaly na pravý straně, tak spadnu na levou stranu. To samý ta ryba. Potřebuje svaly pro rovnováhu. Takže to je mozeček ryb. Nám udržuje rovnováhu. Tak máme mozeček plazů. To je, když ten plaz už vyleze na souš a najednou už má složitější svalovinu, ne segmentální uspořádanou, má 4 nohy a najednou už potřebuje koordinovat ty pohyby navzájem, ten pohyb vůbec v tom prostoru. Takže tady už potřebujete koordinovat souhyby. Tady ještě jedna věc, kterou ta ryba musí koordinovat, a to je pohyb očí, aby jí pravý oko se hýbalo stejně jako levý oko. Když se někam pohne, aby se pohlo stejně. No a nakonec ta veverka, to mají jenom savci, tak mají mozeček, který koordinuje extrémně složité pohyby, jemnou motoriku končetin, zvláště horní končetin, a je schopen plánovat složitější pohyby dopředu. Takže složité náročné pohyby, jemnou motoriku je schopno naplánovat, vyladit, naučit se jí. Mlok vám nezahraje Beethovena. Veverka by mohla. Jo? A jak vypadají poruchy mozečku, když tady ty části vypadnou, tak si nejlépe ilustrujeme na vlivu alkoholu na mozeček, protože mozeček, jeho dominantní neurotransmiterem mozečku tak je GABA. A jestli si vzpomínáte z prváku, tak na GABA A receptor i na GABA B receptor funguje alkohol, který mění povahu funkci toho transmiteru. Čili alkohol dominantně mozku působí na mozeček. A co dělá? Že ve filogeneticky opačném pořadí vypíná postupně ty části. Čili lehká intoxikace vám vypne složité pohyby, to je třeba artikulace, nebo třeba strefení se klíčem do zámku. A trošku těžší intoxikace, tak vám vypne i ty souhyby, to je chůze, takže už prostě nebudete schopni koordinovat účelnou chůzi. A pak vypnete i rovnováhu, to znamená stoj a prostě alkoholicky spadnete na zem a vypnete pohyby očí, takže každý oko vám půjde jinak a výsledkem je to, že budete vidět dvojmu. Takhle funguje vliv alkoholu na mozeček, že postupně vypínáte jednotlivý funkce mozečku. My souhrně té poruše mozečkové funkce říkáme ataxie. A jako výpadek, taxe, co je taxe? A jaký typ pohybu? Pohyb a jaký? Chemotaxe, fototaxe. Co to je? Za něčím, nějaký cílený pohyb. Pohyb, co má cíl. Že vám vypadne cílený pohyb. Ne pohyb jako takový. Vy jste schopni se hýbat, když nemáte mozeček, a nejste schopni se hýbat účelně, cíleně. Když vám řeknu, abyste si dali prst na nos, tak ho nedáte po té nejkratší dráze, kterou musíte přesně skalibrovat, ale místo toho, člověk s poruchou mozečku, tak udělá tohle. Jak vypadá pohyb porucha mozečku, tak vám demonstruje tohle štěňátko, který se narodilo bez mozečku. Thank you.
Jsou dva typy lidí. Půlka lidí u toho brečí, u tohohle videa, a půlka lidí si vzpomene, že takhle vypadala, když se vracela z plesu. Ale... Z mozečku zase nejdou žádné dráhy k periferním nervům. Řekli jsme si, že mozeček sám nic nevykonává, jenom říká těm ostatním. Čili z mozečku povedou dráhy do kůry, do mozkového kmene a tak dál. Do všech struktur, které řídí pohyb, tak nějakým způsobem mají zase okruhy. Mozečkové okruhy, které řídí ten pohyb. Tak co v mozkovém kmeni? Jakým způsobem ty staří šéfové, ten Steve Jobs, co bude dělat s pohybem? Jak bude řídit pohyb? Jaký typ pohybu bude řídit? Super, máme tam některé reflexy, některé složitější reflexy. Třeba to jsou ty reflexy, že jo, těch hlavových nervů, těch reflexy těch privilegovaných zákazníků. Takže třeba vzornicový reflex, nebo třeba masseterový reflex, to je reflex, jak se nám stahuje musculus masseter. Nebo třeba polikací reflex, kašlací reflex, kýchací reflex, sací reflex. To jsou reflexy, které jsou řízené tady v mozkovém kmeni. Super, takže reflexní pohyby. Co dál? Jasně, bude řídit pohyby hladkých svalů, takže odsud jsou řízeny, odsud vychází autonomní nervový systém. Co dál? Dýchání. Super, nějaké takovéhle základní pohyby. Dýchání, výborně. Dýchání je, není že vegetativní nervstvo, dýchání je normální svalovina, příčně pruhovaná, ale zase stará se o ní kmen. To, že vy dýcháte spontánně, nemusíte na to myslet, to vám dělá mozkový kmen, který spontánně zapíná, vypíná. A prodloužená mícha a mozk, který spontánně zapínají, vypínají pohyby. Existuje jedna nemoc, hodně vzácná, jmenuje se syndrom Ondininy kletby, která spočívá v tom, znáte to někdo? Která spočívá v tom, že vám právě vypadne tahle funkce mozkového kmene řídit dýchací pohyby. Vychází to z jedné legendy o Ondin, ale na to teď nemáme čas. A je to hrozně smutná legenda. Spočívá v tom, že já vám ji řeknu ve zkratce. Jeden rytíř se zamiloval do Ondin. Ondin byla víla. On jí slíbil lásku a vyznal jednou v lásce, že kdyby na ní zapomněl, tak by zapomněl dýchat. A co se nestalo, odjel někam na výpravu, zamiloval se do jiný a zapomněl na ní. A otec té víly, protože to byl nějaký černochněžník, tak ho proklel, že se to skutečně stane, ta jeho přísaha. A co se stalo, že on potom ztratil tu schopnost spontánně dýchat a musel myslet na to dýchání. A jakmile usnul, tak přestal dýchat a umřel. Tomu tátovi to moc nevyšlo, protože ta Ondín ho potom našla, umřela žalem, když ho viděla, že umřel, takže táta si moc nepomohl. Ale syndrom Ondininy kletby, mozkový kmen řídí dýchání. Co dál ještě řídí mozkový kmen? Co jsou taky ještě ty základní pohyby? Nevědomí pohyby. Jo? Ze všeho vidíme, že všechny pohyby, které dělá mozkový kmen, tak jsou nevědomí. Tyhle ty byly ty volní, to jsou ty, co řídíme vlastní vůlí. A pak jsou mozkový kmen řídí ty pohyby, který nemáme přístup. Rovnováhu. Jo? To, že udržujete rovnováhu. Jsou tam centra, které přijímají informace ze zraku, z vnitřního ucha, z proprioceptorů a koordinují vaši rovnováhu. Čili z toho mozkového kmene, když chcete něco ovlivnit, odsud už povedou dráhy. Většinou dráhy zase buď to k těm hlavovým nervům, anebo k tomu kmeni. Jaké dráhy to jsou? Třeba centrum, které řídí rovnováhu, tak se jmenují nuclei vestibulares, vestibulární jádra. A ta dráha, kterou to řídí, když jdou do míchy, tak se jmenuje tractus vestibulospinalis. To je dráha, kterou řídí svaly, které se starají o to zpřímený postoj. Takže tractus vestibulospinalis je dráha, kterou vestibulární jádra řídí rovnováhu. Oni řídí zvlášť pro krk a pro hlavu, a o tom, že rovnováha je řízená zvlášť pro krk a pro hlavu, tak vám to nejlíp ilustruje tahle ta slepice. Thank you.
vám zmíním ještě jednu strukturu, ještě dvě struktury, které jsou tady mozkovým kmeni, které bychom si měli zapamatovat. A to jednou strukturou je ta retikulární formace, ta záhadná retikulární formace. Tam s tý vedou taky nějaký dráhy, ty se jmenují tractus reticulospinalis. Retikulární formace je to, co přepojuje taky ty složitější věci, třeba ty reflexy, ty sací reflexy, nebo část retikulární formace jsou takový ty inspirační, expirační neurony, apneustický centrum, to všechno jsou část retikulární formace. Nebo to je ty složitější věci, to řízení těch střev a tak dále, to taky dělá retikulární formace. Jsou prostě neurony, které tady přepojují tyhle ty složitější věci. Tak je tady ještě jedna oblast. Tý se říká tektum. Co dělá tektum? Tak tomu dělá tohle, je to hrozně baví to dělat. Co jste udělali vy? Tak tomu dělá to, že vás orientuje, přesouvá váš zrak, váš pohled, vaši hlavu a vaši pozornost za zvukovýma a zrakovýma signálama ve vaší periferii. Je jedna scéna z Big Bangu, kde, já jsem jí zapomněl přinést, The Sheldon takhle tam má něco na tabuli a dělá tohle. A Penny tam přijde a ptá se, co dělá, a on řekne, že se snaží aktivovat svůj colliculus superior, což je část toho tekta, že se snaží, protože právě co ten colliculus superior dělá, že když se něco šusne nebo hýbne ve vaší periferii, tak zatím otočí vaši hlavu, vaše oči a zaměří tím směrem vaši pozornost. A Sheldon se snaží zaměřit svoji pozornost na ty svoje výpočty, které mu nejdou vypočítat. Takže se snaží aktivovat svůj colliculus superior, moc to nefunguje. Ale co to je, že když tady bouchnu, vy všichni synchronně, jak jste dělali, co jste dělali, tak v tu chvíli jste se otočili hlavou, všichni tady tím směrem, okamžitě během pár milisekund, vašima očima, vaše pozornost byla zaměřená sem. To je důvod, proč když někde je puštěná televize, tak rozptuluje vaši pozornost, protože vaše tektum zcela nevědomě pořád vaši pozornost a vaše oči nutí se tím směrem dívat. Když tamhle ze zadních řad někdo vstane a půjde na záchod, tak všichni buď se za ním otočíte, nebo ho minimálně zaregistrujete, nebo na chvíli ztratíte pozornost. To je důvod, proč takovéhle věci rozptylujou. A to je důvod, proč tady tím si získám vaši pozornost. I kdybyste nechtěli, tak vždycky buď to se otočíte, nebo tam dáte ty oči, anebo minimálně pozornost. Ale nejste schopný ignorovat to, že tady budu bouchat do tabule. A to je tektum a z něho povede taky do míchy takzvaná tractus tectospinalis. Čili my jsme si teď představili nějaký základní oblasti mozku, který řídí pohyby. A tu integraci vnímání si necháme na příště, no to docela souvisí s tou míchou, necháme si to na středu. A čili máme nějaký základní představu o tom, jaký máme části mozku, jakou mají funkci, trošku metaforicky, příště si je přeložíme do nějakých pojmů. Teď jsme si řekli přehled hlavních oblastí mozku, který řídí pohyby, a příště se s nima budeme setkávat, když budete mít trochu přehled. Já vám doporučuji do příště se naučit tu základní terminologii, mít jistotu v tom, co to je jádro, co to je dráha, co to je šedá hmota, jaký je rozdíl mezi gangliem a jádrem. Něco o vývoji mozku, protože to s tím souvisí, co to je neurální trubice, jak se rozděluje, jaké má ten mozek části, takovéhle věci. Já vám pošlu ten seznam těch věcí, co byste měli znát. A vítejte v kurzu Nervový systém. Děkuju.